roce 2011 se na Fakultě designu a umění Ladislava Sutnara objevil ateliér komiks a ilustrace pro děti, který je prozatím jediným v České republice, který se tímto médiem zabývá do hloubky. Po celých 7 let z něho vychází nové a nové tváře komiksového světa. Komiksem a ilustrací můžete říci cokoliv i volání o pomoc. Na plzeňské paletě je akcí, která od autorů nevyžaduje primárně obrazový příběh, ale dává jim možnost podpořit dobrou věc. Umění je pestré, je profesním zaměřením i prací, ale jeho síla a imaginace mohou také pomáhat. Proto tu jsme a doufáme, že se vám naše palety budou líbit. Kdybych měla říct, co mě inspiruje, budou to běžné denní situace a různé maličkosti, které zažívám. Také mě inspirují lidi, které potkávám, jejich příběhy, jejich rady. Často si něco z toho zapamatuju a pak se posunu dál. Můžeme svojí tvorbou něco nebo někoho ovlivnit? Otázkou skutečnosti není jestli, ale do jaké míry. Realitu lze vnímat jako zvuk informací, které se navzájem neustále ovlivňují. Člověk je potom hlavním hybatelem děje. Díky tvorbě je to ta nejlepší verze mě, zo všech verzí v jiných paralelních vesmírech. Na projektu na plzeňské paletě se mi líbí, že sdružuje umělce z plzeňského kraje za účelem obnovy starých kostelních varhan a i svou paletou, tudíž mohu napomoci k tomu, aby se znovu rozezněli. Umění, stejně jako inspirace, vychází z lidského nitra. A i když máme sami v sobě nějaká tmavá místa, umění nám může pomoci tato místa odkrýt a vyléčit. A tím, že se vyléčíme, můžeme ze sebe i z ostatních lidí udělat právě díky umění lepší lidi.